Tak dnes tady mám něco exkluzivního. A je to londýnské oko v Brně, tak jsem to nazval. No, samozřejmě ono to není úplně to londýnské oko, ale máme tady v Brně adventní kolo a tak jsme si říkali, že ho navštívíme. Já jsem to tak nazval, protože jsem hned mi to připomnělo to londýnské oko. Tady mám pár záběrů z toho pravého londýnského oka. Je teda podstatně větší, ale samozřejmě Londýn je také větší, že jo. Takže to Brno, že zde má možnost něco podobného, jako v tom Londýně, navštívit tady. Tak to jsme si nemohli nechat ujít. Vidíte, že i tohleto kolo vypadá docela mohutně. A co nás překvapilo, tak oni využívali jenom tři ty budky. Jenom tři. A vždycky ti, co byli dole, tak jsou zase nahoře. Takže se na nás hned nedostalo a museli jsme chvilku čekat. Ale aspoň jsme se podívali kolem. Manželku to trošku překvapilo. Já ti to řeknu, to je teprve v záběhu. To tady je nový, tak se to nemůže přetěžovat. Že tam jezdí prázdné a nezastavují, ale už je to tady. Tak my půjdeme tady nahoru. Dokonce tam slyším kapelu Miraj. Dobrý den. Ale už jsme uvnitř. Babičko, pojď sem, budu. Já. Ježiva, tady to nějaký vysunutý. Je dobrý. Tady, to je vysunutý. Cože? Aj. Ježiš, já tady padám. Počkej, až budeš nahoře, teď nepadej. Jedno, to je nějaký rozbitý. Počkej, až budeš nahoře. To je rozbitý. Jo, tam je malé řetiska. A tam je další. Jo, tam je kolo to s tím koníkem, že? Na věku naše budeme nadělovat dálky. Tak už jedem. No, ale tak jsme si to užívali. Já si nikdy byl, tato, mamko. Jo, pojď se nebojíš. Pojď se, až ta setka ty kolotoče vidíme z vrchu. No, můžete se podívat s námi. A až se víš. No, to je ale výška docela. No, teďka stoupám na chvilku, vidíme Brno. To je výška. No. A jako v tom Londýně. Já se bojím. Tak vykecaj, že je to řízení počítačem, ale... Ale je... To nějak prská. Ježišmane, čeho se mám přijít? Děcka, teď jsme nahoře. Ne, to ještě nejsme nahoře, to je až tam. Už jsme nahoře. Já se bojím. Teď se to zastaví. Já se bojím, a teď to zastavilo. Teď normálně. Jsme nahoře a stojíme. Jo. Tamhle je to náměstí Svobody. Ježišmarja. Ne, tam je nahoře. Tam? Tam? Jo, tam. Tam? Tady je dole. Aha. To jsem neměla jedit. A tak jsme se trošku kochali. Tamhle je Petrov. Já půjdu lačit tam. Tady jsou. Kluci, nenakláňujte se. Výhled na Brno, tramvaje. Tak
tady budeme chvilku stát. Můžete se pát na tramvaje. Nebo na celý Brno. Už se to začalo hýbat. A tak si to už je mi další kolečka. Už jedeme. Kolo jak blázen, ale jezdí jenom 600 minut. To nevadí. Už klesáme. Manželka byla trochu překvapená. To nějak praská. Šumaradě, to je to bezpečný. Já myslím, že není. Není. Ne? To je právě rozbitý. Tak je to rozbitý, ježišma. Moc na to nesáhne. Kolo! Ještě... Je. Hele, kolo. To je co? Tak to je ten pohon. Na tak jsme se tam. Tak to je, toto máme jenom v Brně a v Londýně. V Londýně to je to, London Eye. A tady vidíte, že mě to hned napadlo. Taky jsme tam jeli, ale tady to brněský. Ještě to tady trošku hodnotím. Jo, protože ono je ještě větší. Je to brněnský lepší. Tak o maličko, protože ani v Praze asi nemají takové kolo. Aspoň na ty Vánoce. Ne? Ty to chceš teďka otvírat? Ne, to je... Teď bych to radši neotvíral. Nebezpečný. Kluci to chtěli otvírat, ale... Ty to mi tam je balené těžký. To... Rozmluvili. Tam. Tam? Jo, to má stěpy včera. Aha. Já to na balené věci. Teda jsme byli vysoko, co? Myslím, že tady to kolo je tady poprvé. Nepamatuju si, že by tady bylo někdy v předcházejících letech. Ty, co jsou na moře a my dole. Však jsou spodných důvodů. Kolo! Je kolo! Tam je daní. Protože tady za stolik lidí není, podívej. Tam je kolo! Už je naposledy jedeme. Máme! Jeli jsme tady odpoledne hned po obědě, jo, aby jsme chytli to nádherné počasí a aby ten výhled stál za to. Takže jsem tady natočil těchto pár záběrů. Ještě to je fakt nebezpečné. Dívejte se tamhle komín. Tam je kostel, tam je druhý kostel, to je to samé kostel. Jsou tam kominu 1, 2, 3, 4, 5. Tak já trošku pootočím kameru, aby tam viděl vidět, aby tam byl vidět i ten Petrov. 5. Já bych řekl, to je nebezpečný. Tady je zákaz vstávání, zákaz vystupování, ne, vystrkování rukou a nohou, vidíš to, nesmím vystrkovat ani nohy, ani ruce. A zákaz, zákaz vyhazování předmětů. Klíče si nesmíte vyhazovat. Teďka, jak si jedeme dolů, tak jsi. No, tak jsme se poučili, co máme a nemáme dělat. Já tohle pohled. By to vrženě. No jo. Ježíš, to nějak vrže. A tady máš na tom zákaz výstupu, takže tady je, pak musíme vystupovat na druhou stranu. Na druhou stranu. A ještě je to zákaz hodit mobil a zákaz ještě. Což je tam je zákaz hodit mobil. No, já to vidím. Ne, ne. Jo, jo. Tak to zastaví. A vystupujeme. Jde. To je pánka. Já nesedím. Vystupujem. Tak co říkáte? Líbilo se vám londýnské oko v Brně? Představte si, v Brně nikdy není nuda. Tady slyším, že v Brně nikdy není nuda. A shledanou. No já jsem si tady nakonec ještě nechal pár záběrů. Tady máte přesný název adventní kolo 2018. A tady teďka vidíte, kde jsme před chvilkou byli nahoře. V té kabince, tady je dokonce, kdo to zde vyrobil a postavil.
No a loučíme se s tím kolem. Ještě tady mám pár záběrů, šli jsme na náměstí Svobody. Tak tady bylo kluziště na Moraváku. Teď tady u toho náměstí Svobody, u toho stromu, si kluci chtěli zazvonit na ten zvon. Tak jsem tady ještě natočil tenhle ten poslední záběr, než se s vámi dnes rozloučím. A ukážu vám i ten vánoční strom, který jsme letos v tom Brně měli a na který jsme se také šli podívat. Kluci si tady zazvonili. Pro Šimona to bylo trošku vysoko, ale nakonec to zvládnul. No a já se tou kamerou tady posunu, ukážu vám ten nádherný vánoční strom. Co mě překvapilo, byly ty velké ozdoby. Tady je máte v detailu. My to máme taky doma. Tady poslední záběr, tamhle je to kolo, tady jsem na náměstí.